Sám jsem tu. Dominik Weiss! Super! A Racek. Čus! A jdeme na to. Je tu první fakt a je to clousací Terminator. To! Upsla. Druhý fakt. Tlustej zabija. To! Leze To! nahoru jak To! a skače do dvě. Bohužel. Teď. Takže jsme tu u třetího faktu a je to hrací Spider-Man. To! Jdeme si hrát, jo, jsem Spider-Man. Ready, Spider-Man. Jdeme si hrát, jo. Spider-Man. Čtvrtý Woohoo! To! Počkat, vyzkoušíme, jestli je živej. Hej, žiješ? Jo. Škoda. Teď. Takže je tu pátý fakt. Ježiš, a je tu návštěvička. Je to kaktusák. Muzika. Tam se tě mají co? Prostě natáčíš. Chci. Můžu. Co? Tak jdem. Ale Marek udělal se všechny vítra. Ty vole. Měl se střihnout, když koukáš. Máme tu pátý fakt a je to... No ale pak tam nalijem Nebo kolu. lítající do té flašky. To. A máme tu šestý fakt a je to pěta. Tu. Ty vole. Takže budu fantovat s fantou, neboli petou. A potom tady s kolem. A já si dám prvně fantovat. Obsluchal jsi Dominik? Tak tam je vidět ten kokain. Tady je ten kokain, který já z toho potřebuju. Takže já kokain. Budu petovat, takže to pořádně potřebuji, ať tam mám co nejvíc kokainu. A teď to otevřu. A myslím to. Takže na zůlení úplně pecka. A máme tu sedmý fakt a je to dítě, které umí jíst. Jo, šestý, kámo. Sedmý. Yeah! O jo, vlastně 7. Co to tady máme? Ivazer Ripoten. Insel Kielhrb. To se vážně nedá přečíst. Tátí! Co nemůžeš přečíst? Přečti mi to. Takže to taky nepřečtu. Ivazer Ripoten. Takže jsem to četl dobře. Přesně. To.